Šel bys si dneska sunu do lesa? Jo, když že, by, že bysme si tam dělali stán, oheň, byla by sranda. O, tak jdem tu připravit. Jo. Mám tu kupce a tam mám stán, tam dělám oheň. Fuj, to byl asi drak. Tak já zatím postavím stán a ty jdi pro třísky, jo? Jo. Co to bylo? Sašo? No? Hele, už mám to dřevo. Já už jsem udělal stan. Jo? Hele, asi se dneska ten oheň vysedeme. Děláme to zítra odpoledne. Jdem se vyspat. OK. Check it. Haló? No? Jdeme se porozít, no. Okay. Rozdělíme se, ty jdi tam, já jdu tam. Neke! Čeky! Sašo? Sašo!